Zdravím tě, pocestný. Dnes si povíme příběh z Arku. Začalo to jednoho dne, když jsem objevil ve svém implantátu engram z pokročilého světa. Sedlo pro Mososauruse. Tehdy ještě mladý a neskušený přeživší, jsem neměl ani tušení, co Mososaurus je, a ani netušil, kam mě toto zjištění zavane. Můj chytrý strýček, Dodorex, mi prozradil staré Mososaurovo tajemství. Zjevil mi tajemný svitek s receptem na kyble. Tento recept potřeboval vejce, ale ne jen tak obyčejné vejce Doda. Bylo to vejce obrovských tvorů, jako je Rex, Brontosaurus, Bazilišek a dokonce samotný Giganotosaurus. Zde byl první problém. Neměl jsem téměř žádné z těchto vejec. Cesta mě zavedla ke dvěma samicím Brontosaura. A tak jsem čekal, kdy nějaké snesou. Mé mladé já ale bylo netrpělivé, protože jsem se rozhodl nečekat a ochočit je. Bylo to k ničemu. Žádné vejce nedokázaly snést. Proto jsem se musel spokojit s dyny, co jsem již měl. Po dlouhém a umorném čekání jsem dokázal získat dostatek vajec a granule byly na světě. Strýček mi dále prozradil, že Mososaura přemůžu nejlépe s pomocí dyna. A tak jsem hledal vodní zvíře, ze kterého bych mohl v bezpečí střílet a zároveň se mohl bránit predátorům, kteří žijí v hlubinách. Rozhodl jsem se pro mladého Sarka. Spolu jsme se vydali do podvodní jeskyně, kde mososauři žijí. Než jsem ale cokoliv udělal, vzpomněl jsem si, že nemám jeho oblíbené kyble. Po zpáteční cestě jsem měl vše, alespoň jsem si to myslel. Uspání a ochočení bylo strašně plné. Zabránit mi těla i samice Alfa Mososaura. Na ní můj Sarko nestačil a proto jsem se začal modlit o pomoc. Zjevil se zde můj přítel Megalodon a Alfu roztrhal. Po náročné bitvě již čekal můj vlastní Mososaurus, pro kterého jsem již měl sedlo z vyspělého světa. Netušil jsem, co vlastně dokáže, ale to už je jiný příběh.